Dobrý den, pokračujeme v sérii našich rozhovorů. Dnes máme u stolu jednatele služeb Tomáše Semráda. A protože si už leta tykáme, tak nebudeme hrát divadlo a budeme si tykat i tady. Stejně bychom to neudrželi celou dobu a diváci nám to jistě odpustí. Jak se máš, Tomáši? Ahoj, Pavel, mám se dobře. Já si myslím, že si nemáme ve své podstatě na co stěžovat. No, to rád slyším. Prosím tě, ty jako jednatel služeb nám jistě budeš schopen říct, jestli dnešní situace přinesla nějaké změny nebo dokonce problémy do práce služeb. Já si myslím, že služby jsou jako jakýkoliv jiný subjekt a ty problémy se ho bezpodmínečně dotýkají úplně stejně jako všech nás ostatních. Je tady určité omezení pohodlí, který prostě zaznamenáváme díky karanténě, a služby jsou zrovna jedna z činností, která nelze provádět v home office. Myslím si, že ty odpadní služby veškerý, respektive odpadové nádoby, přetřídění odpadu, se musí zkrátka hold udělat i natura, takže ty chlapy musí ven a co se týče ostatních věcí, tak služby zajišťují teplo, to se taky nedá udělat doma z obýváku. A vzhledem k tomu, že tahle ta celá situace přišla na jaře, tak očekávám, že pokud bude trvat ještě nějakou chvíli, tak stejně se nevyhneme standardní údržbě veřejných ploch. A ta se musí provádět stejným způsobem. Tak jasně, i natura. Jasně. Já se tě jenom zeptám, aby to všichni věděli a nemuseli to nikde dohledávat. V jakém režimu dnes funguje sběrný dvůr? Sběrný dvůr funguje v omezeném režimu, protože díky karanténě je omezen přístup veřejnosti, který je až do doby, než skončí karanténa. Ale svým způsobem pro služby jako společnost sběrný dvůr funguje dál, protože je to přirozené přikladiště pro veškeré odpady a musíme tam dotřídovat to, co přivezem, aby jsme to dál segmentovali na různé druhy následního uložení nebo zpracování. Takže sběrný dvůr svým způsobem funguje, ale pro veřejnost je uzavřen, protože si myslím, že z důvodu karantény by tam ani nikdo neměl co dělat. No já jsem zrovna dneska slyšel, že v Líšně si někdo udělal svůj sběrný dvůr u trafostanice, takže vám ještě přibude další práce úplně zbytečná. Tak v Líšně se objevily odpady, které asi úplně nesouvisí s běžným zpracováním domácnosti. Nicméně si s tím musíme poradit i tak. Každopádně pokud by tohle video mělo k čemu sloužit, tak bych chtěl poprosit, aby všichni lidi rozmysleli takovouhle situaci, myslím tím hromadění odpadů vedle sběrných nádob, protože všichni ty chlapy, který vyjíždějí a v rámci karantény teda pracují, tak se s těma odpadama potom dostávají do styku a ani pro ně to není nic přívětivého. A já bych strašně rád, aby se udrželi mimo nákazu, protože v tu chvíli by nám to způsobovalo dost velký problémy díky vyhlášení karanténě osobní. Takže jestli můžu znova poprosit, zvažte, jestli je nutné dělat u těch schromaždišť odpadových nádob tak neskutečný bordel. No, ono se to asi jinak nedá nazvat. No a když mluvíme o té karanténě a jaký problém by vlastně nastal ve chvíli, kdyby se služby dostaly do karantény, tak jak jste na tom s ochrannýma pomůckama? Pomohl stát, nebo město, nebo lidi? Pomohlo město a pomohlo lidi, začiž já bych chtěl asi mimořádně poděkovat těm lidem, kteří zkrátka šijou roušky a kteří se i mají zájem starat o to, jestli ty, kteří se starají o ně, mají dostatečné prostředky k tomu, aby se nenakazili. Co se týče služeb jako takových, tak my jsme zaujali opatření tak, aby v případě nákazy jednoho člena nebo jednoho pracovníka nedošlo k vyhlášení karantény na celou skupinu lidí, což si úplně nemůžeme dovolit. A počítáme i s touhle variantou, která zkrátka může přijít a máme dohody s benešovskýma technickýma, kdy jsme se dohodli, že si navzájem můžeme suplovat věci, protože ta situace může přijít stejně tak dobře k nám, jako může přijít do Benešova. Tak jo, chtěl bys ještě něco lidem vzkázat důležitýho z pohledu služeb, jak se chovat, co dodržovat, s čím pomoct?
Tak primárně služby jako takový mají nově zavedené stránky www.tsbystřice.cz. Na těch stránkách se budeme snažit upozorňovat lidi na věci, které s tím budou souviset, zejména teda věci, které budou souviset se službama a které by oni měli vnímat. Je tam zejména nařízení, nebo respektive doporučení zdravotního ústavu, jak jednat s materiálem, který používáme jako ochranu před nákazou. To je asi jedna věc, to tam máme zpracováno. Druhá věc, zbytečně nevolíte na sběrný dvůr, protože sběrný dvůr je opravdu uzavřen pro veřejnost až do doby, než bude uvolněná karanténa, protože v chvíli, kdy jsme ho otevřeli, tak bychom vlastně nabádali k porušování té karantény jako takový, což si nemyslím, že je dobře. A druhá věc je, že by tam hrozilo nákazy přímo těch pracovníků sběrných služeb a tím pádem vyrazení je z provozu. Takže to si zkrátka nemůžeme dovolit. Co se týče jiného nařízení a jiných nějakých podmínek užívání těch zběrných nádob, nic jiného nevyšlo, takže normálně běžně užívejte zběrné nádoby tak, jak je předepsaný zákonem. Funguje jak tříděný svoz, tak svoz i těch běžných nádob komunálního odpadu, takže si myslím, že není o čem jakoby povídat. Takže stačí dodržovat doporučení a chovat se slušně. Tak stačí se nehroutit hlavně asi primárně, protože si myslím, že když budu vystrašený a s touhle hrůzou, tak asi ničemu a nikomu nepomůžu. Takže uvažovat zcela racionálně a když už čtete ty média, tak si je třeba nařeďte nějaký jednou ze stovek vtipků, který český národ umí jako vytvořit během jednoho dne. A fakt se chovejte trošku s rozumem, teď jako já nechci bagatelizovat vůbec nic, protože i mě samému hrozí ta situace v rodině, kdyby ta nákaza mohla jako ohrozit, ale neohrožujme sami sebe. Tak za ty poslední slova moc děkuju. A ostatně za celý rozhovor. Nemáš za co. Díky. Ahoj.